Seat Leon Cupra R. V roce 1999 Seat uvedl na trh malé rodinný hatchback podle názvu španělského města Leon. Tenhle hatchback dostal svoji ostrou verzi Cupra. Cupra dostala svoji ostrou verzi R. A o tý, o tý se dneska budeme bavit. Výsledkem je motor vepředu, nadspaný napříč a pohon přední kol. Je to jedna osmička s turbem, která ve verzi Cupra dělala 210 koní a ve verzi Cupra R dělala celých 225 koní díky většímu turbu. Z nuly na 100 to dokázal vytáhnout za 6,5 vteřiny a maximálku měl 237 km za hodinu. Jedna z výhod téhle doby je, že auta byly značně lehčí než jsou dneska. Seat vážil jenom 1350 kg, což znamenalo, že v kombinaci s tím výkonem se jednalo o fakt svižní auto. O zastavení se starali čtyřpístkový Brembo brzdiče a dokonce byl i levnější než jeho německý sourozenec. Seat dostal od výroby 18-palcový kola, který tomu autu vyloženě slušeli. Když se dostaneme do interiéru, tak zjistíme, že interiér odpovídá době. Je jednoduchý a doplňují ho hezký hliníkový pedály, bílý budíky, prostě to, co byste v nabušeném hodheči z té doby hledali. Na interiéru je ale nejlepší, že španělé nešetřili a nadspali tam bombový rekáro sedačky. No a co je na tom autě nejlepší? V dnešní době se dá sehnat s cenovkou okolo 100 000.